Kroje, které vidíte, pochází z vesnice Viniční Šumice nedaleko Brna. Pravidelně zde v září probíhají tradiční lidové hody. Místní chasa zpívá, tančí a veselí se. Obvykle se nosí červené, kyjovské kroje, jako i v okolních vesnicích. Ale v Šumicích se pustili do rekonstrukce svých původních krojů. Na základě dobových pramenů a dochovaných fotografií. Navazují tak na starodávnou tradici. Pojďme se nyní podívat na to, jak se takový kroj obléká. Jednotlivé části kroje se nasazují v určitém pořadí. Kroj musí být naškrobený tak, aby držel tvar. Samotná příprava kroje k oblékání je složitý proces. Žena se také zpravidla neobléká sama. Musí jí někdo pomáhat. Často bývá v kroji doslova zašitá. Kroj má mnoho součástí, které se liší region od regionu nebo vesnici od vesnice. K šumickému kroji se nosí bílé punčochy a černé boty. Pustíme se tedy do toho. Napřed přichází na řadu spodnice. Je jich několik vrstev, aby se dosáhlo potřebné bohatosti. Všechny součásti se na tělo pevně přivazují. Musí dobře sedět na bocích. Poté se obléká svrchní suknice, která se opět pevně zavazuje. Pravdou je, že kroj je velmi těžký a nosit ho je často bolestivé. Thank you.
Člověk má nejednu modřinu. Sklady se musí urovnat. Všechno musí dobře sedět. Pak přichází na řadu svrchní díl svestovu. Sukně je uvázaná pod vestičkou. Na ní se ještě přidá zástěrka. Rukávce se také musí napevno přivázat k ruce. Ano, i zde to často skončí modřinami. Následuje šněrování barevnou stuhu. Stejně tak se udělá i masle na rukávcích. A na závěr úprava hlavy. Tradičně by žena měla mít copy omotané kolem hlavy. Snažili jsme se. Pak už se jen nasadí květovaný šátek. Vlasy by vůbec neměly být vidět. Šátek je třeba dobře upevnit. A je hotovo. Tak to vypadá stárka v původním šumickém kroji. A hody můžou začít. Takhle tedy v Šumicích udržují své tradice. Navazují na prastaré zvyky svých prapředků.